Nebojte se ničeho, normálně, já vás akorát představím, jo, zeptám se, jak se budete řeknete na mikrofon. Po jednom normálně se tam, kdo chcete začít první. Ono by se, já nevím jak to je, jo, ono by se dělalo tak. Začneme všichni do polohy, první vyhrál. No, já jsem to chtěl dělat tak, že normálně na čas, že normálně stopneme čas a že jeden po druhém, víš co? Jo, taky. Co se jako prostě, jo, že prostě jsi nervózní, pokud to klikneš za 3 vteřiny, jo, a jo. Rozumíš, jo? Tak jo, jsem tam Takže on pustí ještě kamošky. Ale já jsem měl jako, už byl hrozně ledu. Tak, 3 dobrovolníci se nám nabídli, že se zúčastní naší soutěže vyexovat půl litra piva. Takže první soutěžící, já tě zdravím, ahoj, jak se jmenuješ? Ahoj, já jsem Michal, Čau Michale, takže to je první soutěžící, druhý soutěžící, ahoj, jak se jmenuješ? Tomáš, čau. Takže Michal a Tomáš a třetí soutěžící, kdo nezná, tak už tu včera byl. Ríša, tak. Chlapi, kdo chce začít první, co? Jo, ano, dobře, takže vylučovací metodou, tak to bude Ríša. Dobrá, tak holky, máme připravenou časomíru? Takže Ríšo, připrav se, 3, 2, 1, jedem! Jasně. A stop! Kolik máme? 5 sekund! Takže Ríša. Jasně. Dobrá práce. Chlapi, dohromady. bez ničeho se nebojte. Vypadáte, že jste tak akorát vysokoškoláci, co? No tak to bude určitě, to máte v tom praxi, ne? Dobře. Jdem na to? Jo, tak 3, 2, 1, pojď na to! No tak jako... Stop! To si děláš brdel. 6 vteřin! O vteřinu. Já ti gratuluju, dobrý výkon a pojď na to! Pojď na to, vydýchej se. Chlapi, dobré pivo, kanec? Dobré je to? Můžem? Tak je 3, 2, 1, pojď na to! Dívej se na to, pojď na to! Dobře! Stop! 8 vteřin. Takže 5, 6 a 8 vteřin. Chlapi, já vám gratuluju všem. Takže Ríšo, hodně zdaru. Už při druhé soutěži. Tak jo,